francouzskou telekomunikační společnost a byl to vlastně předchůdce dnešní firmy Alcatel-Lucent Enterprise, která kromě těch hlasových řešení dělá i datový a komunikační a řekněme řešení, které jsou na bázi Unified Communication. K popisu se dostanu asi v nějakých následujících slidech. Tady máte možnost vidět jakousi historii toho, co se od roku 1919 do dneška stalo v velmi, řekněme, symbolické rovině. Z té naší praktické bych možná řekl, že v roce 2007-2008 došlo ke spojení k merži společnosti Alcatel, která historicky dělala hlasová řešení, ústředny pro národní operátory a americké společnosti Lucent. Cíly byly dva. Jednak Lucent přinášel technologie zaměřené v trošku bezpečnosti a datovém světě a samozřejmě bylo to propojení amerického a evropského trhu. Tohle to se stalo asi v roce 2007-2008, tak jak jsem říkal, a vznikla společnost Alcatel-Lucent. S níž se potom časem odpojila, respektive byla prodána divize Alcatel-Lucent Enterprise a byla prodána čínskému finančnímu konsorciu Huaxin. A to se stalo v roce 2012, tuším. A od té doby tahle ta společnost funguje jako samostatná značka s tím, že zbytek to znamená Alcatel-Lucent, která dělala pořád i operátorská řešení, zůstala samostatná a byla 3-4 roky zpátky koupena společností Nokia. Nokia v současné době vlastní teda obchodní značku, nicméně na základě smlouvy s Alcatel-Lucent Enterprise máme právo využívat tuto obchodní značku asi do roku 2049. Znamená to tedy, že všechny výrobky, které jste od nás schopni si koupit, což znamená v našem případě telefony, telefonní ústředny, datové prvky, access pointy, softwary, nesou značku Alcatel-Lucent Enterprise. To, co jsem teď vyjmenoval, je v podstatě velmi stručně portfolio, které naše společnost nabízí a přes obchodní partnery prodává. K obchodnímu modelu se dostanu později. To, co můžete vidět na tomto slajdu, je, že máme ve světě víc než 500 000 zákazníků rozdělených po celém světě. Samozřejmě máme tyto zákazníky ze všech myslitelných vertikál, které si můžeme představit. Co se týče hlasových řešení, tak jsme zatím jednička na evropském trhu, co se týče telefonie. Myslí se tím počet prodaných linek, instalovaná báze a tak dál. Což vás možná bude zajímat víc, že máme po celém světě asi 3000 resellerů, což znamená, z našeho pohledu jsou to obchodní partneři. Alcatel má model nepřímého prodeje, to znamená, nikdy nejde ke koncovým zákazníkům napřímo a mezi námi a koncovým zákazníkem je vždy prostředník. V případě Asbisu je to Asbis jako value add distributor, pak jste to vy, našeho polu indirect partneři a koncový zákazník. Tam, kde podle statistik a hodnocení Gartnera je u nás největší růst, jsou v datacentrových switchích a řešeních, což není až tak překvapující, protože ten hlavní záběr a i historie našich partnerů tady v Čechách i na Slovensku je hlavně v tom hlasovém světě. Tam máme poměrně velkou instalovanou bázi a co se týče toho možného potenciálního rozvoje, to samozřejmě v těch datových věcech, kde začínáme poměrně, nechci říct od nuly, ale v Čechách a na Slovensku se tak dá říct, pokud porovnám samozřejmě trhy,
jako je Belgie, Německo, Francie, tak tam ty datové produkty jsou daleko víc rozšířené a je možné se tam, řekněme, opřít o větší uživatelskou základnu. Co se týče pokrytí Alcatelu celosvětově, vidíte, že jsme rozděleni do několika regionů. Severní, Jižní Amerika, Asia, Pacific, která patří do té, řekněme, východní části, a EMEA, která je rozdělená na dva regiony, JUNO, což je Europe and North, do kterého regionu patříme i my v České republice, a Europe and South, což je vlastně taková ta pomyslná čára od Rakouska dolů až po Afriku. Co se týče partnerů, které máme, ty potom uvidíme vlastně na jednom z dalších slajdů. Já bych se teď možná krátce dotknul toho, co vlastně Alcatel nabízí. Nepřipravil jsem si pro vás úplně jakoby produktovou prezentaci, protože ani v této chvíli to nedává žádný smysl. Nicméně tak, jak jsem se snažil ze začátku naznačit, naše pilíře, na kterých stavíme, jsou v podstatě tři. Vyrůstá Alcatel historicky z hlasových řešení, telefonní ústředny, přístroje IP, analog, digitální, dektové stanice a tak dál. Nad to samozřejmě je nějaká manažovací platforma. Za druhé jsou, ta další noha jsou potom kompletní řešení pro síťovou infrastrukturu, ať už jsou to standardní a typický LAN switche, které pokrývají potřeby od malých kanceláří až po velká datacentrová řešení. Vedle toho paralelně existuje samozřejmě access pointy a wireless LAN řešení. Samozřejmě i ty datové prvky potřebují nějaký management, takže nad tím běží Omnivista, což je naše management platforma. Vedle toho samozřejmě v dnešní době existují a je tlak na cloudová řešení. To znamená, ani Alcatel nemohl zůstat pozadu. A naším nejvýznamnějším, řekněme, brandem v této řadě je Rainbow, což je Unified Communication platforma, která umožňuje spolupráci v rámci týmů, pracovních skupin, ale i jednotlivců. Myslím si, že jakoby naší výhodou, řekněme, ve všech těchto kategoriích je univerzálnost a dodržování standardů. To znamená, my nemáme, když to vezmu jenom od těch telefonních řešení, nemáme jenom IP řešení, ale máme i digitální a analogové přístroje, i ústředny, respektive podporující tyto standardy. Co se týče cloudu, my máme v současné době jednak čistě cloudové řešení, ale máme i hybridní řešení, což znamená, že v tom případě Rainbow máme část těch uživatelských dat, která je uložena na datových centrech uživatele, aplikace může běžet u nás, anebo máme čistě on-premise řešení, kdy celé to cloudové řešení přichází do private cloudu. Podobně je to i v networkingu, kde máme jednak standardní, řekněme, řešení, tak jako ostatní výrobci typu Cisco, Extreme, HP, které přináší jednotlivé datové prvky do kanceláří a datových center a zákazníků, anebo máme, řekněme, možnost řešit jakýsi dohled. Tady asi je jasný, že ten fyzický datový prvek je na straně toho zákazníka, ale ten management a správa a dohled může být samozřejmě někde z cloudu, nemusí být jenom nějakým VPN tunelem k tomu zákazníkovi. Asi 3 roky zpátky se naše společnost rozhodla proto vybudovat pohled nejenom produktový, tak jak jsem naznačil tyhle ty tři nohy, hlas, data a cloud, ale i pohled na tyto produktové řady skrz vertikály, což si myslím, že byla velmi šťastná a rozumná varianta, kdy jsme definovali 5 základních vertikál, což je
transportation, government, hotely, nemocnice a vzdělávací systémy. A máme na to, řekněme, vyhrazené obchodní a supportní týmy, které připravují řešení a mají samozřejmě, řekněme, nějaký use case pro tyto jednotlivá řešení. Tam je zřejmé, že všechny tyto, řekněme, specializované, a teď asi pominu trošku government, který spojuje všechny funkcionality dohromady, ale co se týče hotelnictví nebo nemocnic, existují specializovaná řešení, která přináší uživatelům, řekněme, komplexní možnost využití těch námi nabízených technologií, které jdou napříč té vertikály. Takže možná dobrá informace pro vás, pokud byste měli obchodní příležitosti v některých z těchto definovaných vertikál, tak máme týmy, které jsou vám schopní pomoci udělat tu prezentaci, představit to konkrétní řešení a případně využít samozřejmě zkušenosti zákazníků, které jsme již realizovali v minulosti. Co se týče našeho obchodního modelu, tak jak jsem říkal před chvilkou, my máme 100% indirekt obchodní model, to znamená, že se nikdy nestane, aby my jako výrobce jsme šli k zákazníkovi a nabízeli ano, ale ne prodávali naše řešení napřímo. Vždycky mezi námi a koncovým zákazníkem existuje minimálně jeden partner, jeden článek. A tak, jak vidíte na tomto slajdu, ty modely jsou v podstatě dva. Jednak máme direct resellery, což jsou z našeho pohledu integrátoři, což znamená, že ten partner má podepsanou smlouvu přímo s námi jako s výrobcem a obsluhuje přímo koncového zákazníka. Kromě toho, že může přes nás nakupovat, tak samozřejmě má nějaké povinnosti, co se týče certifikací a znalostí našich produktových řad, tak, aby dokázal poskytnout support a pre-sales support hlavně při řešení problému a návrhu toho designu té sítě pro koncového zákazníka. Tak to je jeden model, tam samozřejmě máme několik úrovní spolupráce podle, řekněme, objemu společného obchodu. Od toho jsou odvozené nějaké požadavky na a hlavně ty certifikační kritéria. Druhý ten model, který je platný právě pro value added distributory, vidíte tak víceméně vpravo, kdy existuje distributor, v našem případě Asbis, který má podepsanou smlouvu s námi, na základě které může nakupovat a musí plnit nějaká certifikační kritéria. Samozřejmě dělá logistickou a obchodní a pre-sales podporu pro vás, pro indirect partnery, kteří máte své zákazníky. Vedle toho existují samozřejmě operátoři typu O2, Vodafone, T-Mobile a tak dál, kteří mají s námi přímý obchodní vztah, ale v podstatě to zapadá do toho modelu direct reseller, protože oni potom obsluhují ten koncový segment, ale samozřejmě je to jiný koncový segment, jsou to většinou domácnosti. Naše společnost přináší řešení hlavně pro enterprise segment, to znamená, nejsme zaměřený, ani nemáme žádný produkty, které by byly určeny pro domácnosti. Ty důvody jsou samozřejmě dva, je to úplně jiný biznis a nejsme tady schopní konkurovat ani cenově, ani technologicky, protože samozřejmě ty zařízení jsou díky té ceně ořezané. A pak máme další, řekněme, čtvrtou skupinu partnerů, což jsou takzvaní technologičtí partneři, ty tady ani nejsou vidět. Nicméně máme poměrně početnou skupinu application partners, kteří mají s námi smlouvu, dělají vývoj, ať už technologický nad datovými nebo hlasovými řešeníma, integrují je do svých například hotelových nebo nemocničních řešení, a ty pak poskytují jako svůj produkt. Samozřejmě tam musí probíhat nějaká komunikace, interoperability testy a tak dál.
Nicméně je to poměrně významná skupina aplikačních partnerů, která přináší přidanou hodnotu tomu koncovému zákazníkovi. Tak, tady vidíte ve stručnosti a hlavně grafické jednoduchosti takový přehled toho našeho komplexního portfolia. Schválně je to vyjádřeno formou pyramidy, kde obzvlášť v dnešní době je všechno postaveno na IP, i když možná bych měl říct téměř všecko, protože tam samozřejmě, když jsem mluvil o technologiích typu digital analog, tak s IP příliš nesouvisí, i když i v dnešní době ty propoje mezi těmi ústřednami například už jsou téměř výlučně přes IP trunky. Takže máme nějakou datovou infrastrukturu, kterou vidíte, řekněme, v té spodní části toho obrázku. Té se budu věnovat na následujících slajdech. A ten důvod je ten, že jsme s Azbisem podepsali smlouvu výhradně na zastupování a prodej právě tady v tom bloku Network Infrastructure. A netýká se ta naše smlouva hlasových řešení. Nicméně pro úplnou informaci o tom, co vlastně všechno Alcatel-Lucent Enterprise dělá, to vidíte v ten communication server, což jsou z našeho pohledu ústředny. Ústředny, zase jsou to ústředny pro enterprise, to znamená pro podnikovou sféru, kde přinášíme, řekněme, řešení, které v tom enterprise segmentu jsou očekávána, někde jsou povinná, jako například hotely, státní správa, a tak dále. Asi největším naším zákazníkem je určitě česká armáda, co se týče hlasových řešení. Naším nejaktivnějším zákazníkem jsou zase možná hasiči, kteří v podstatě využívají a musí využívat, řekněme, nějaké komunikační prostředky. A možná nejznámější aplikací, která využívá naše zdroje, naše technologie, je linka 112, která běží na Alcatelí technologii. Samozřejmě k těmto ústřednám musí být připojeny nějaké telefony, ať už jsou digitální, analogové nebo IP, případně dektová síť, která zase je využívaná, řekněme, v nemocničním prostředí nebo v průmyslovém prostředí, tam, kde nepronikne, řekněme, zase signál operátora, tak je pokrytí, nebo může být pokrytí tím typem sítí. Všechny nebo obě tyto zmíněné vrstvy, ať už hlasová nebo datová, potřebují nějaký management. U nás je to hlavně management platforma, které říkáme Omnivista. Výhoda jí je, že ona je schopná manažovat jak to hlasové, tak to datové řešení v jednom komplexním nástroji a spojovat výhody vlastně jednotného managementu pro ty ICT operátory nebo administrátory, který se nemusí učit, řekněme, oddělené administrační nástroje. Vedle toho, což tady není vidět, je ta naše Unified Communication platforma Rainbow, která patří samozřejmě do té aplikační vrstvy a umožňuje takovou tu týmovou spolupráci, to znamená jednoduché peer-to-peer hovory, videokonference, audiokonference do 120 účastníků, desk sharing, vyměňování dokumentů, teď se implementovala i nějaká vzdálená zpráva. Je to taková v dnešní době poměrně, řekněme, rozšiřující se věc, protože všichni jsou tlačení do toho zůstat na home office a potřebují komunikovat. Tady to je poměrně, jakoby řekněme, jednoduchý nástroj. Customer services jsou, řekněme, aplikace, už ty uživatelsky zaměřené aplikace, které využívají zdroje a prostředky z těch technologických řešení a přizpůsobují k zákazníkům, ve vztahu k zákazníkům přináší jim jakousi přidanou hodnotu, že integrují ty technická hardwareová řešení do prostředí toho zákazníka. Samozřejmě mezi ně počítáme i nějakou podporu od výrobce, tak už na ty hlasová nebo datová řešení počítáme i do toho i případně
Professional Services. Tak, teď bych se krátce dostal možná k tomu, co je tím nejdůležitějším, což je nějaký přehled našeho LAN a Wireless LAN portfolia. Tady na tom obrázku vidíte v podstatě velmi jednoduše graficky znázorněný dvě řady. Já jsem si ani nedělal ambice tady, řekněme, dát informace a obrázky od všech zařízení, která máme. Nicméně jsou to zástupci těch produktových řad, které u nás jsou. Kdybych začal s těma nejnižšíma řadama, což jsou L2 plus switche, ty OS 6350 a 6450, které můžou být v provedení POE i non-POE. Ty non-POE v těchto řadách můžou být i bez ventilátorů, což znamená, že jsou určený pro kanceláře, neruší, není problém s prachem a tak dál. Pak jsou tam, řekněme, agregační switche, což jsou takový ty řady 68, 60, který slouží pro jednak buď to připojení těch menších access switchů, anebo přímo pro některé důležité aplikace v rámci té agregační vrstvy. A pak jsou tam coreové switche 6900, které můžou být ten top rack switch, anebo datacentrové switche, protože tam je mnoho variant, které umožňují metalické nebo optické SFP konektory. To, co tady nemám znározorněný, jsou dva krajní produkty. Máme tam OS 2220, což jsou úplně low cost switche pro malé kanceláře, a nemám tam naši řadu 9000, což jsou modulární velké šasy pro datová centra. Vedle toho paralelně vidíte industriální switche pro průmyslové použití, které mají certifikáty pro například použití v autobusech nebo ve vlacích. Jsou montážní na dynlišty, mají samozřejmě vyšší pracovní rozsahy, co se týče teplot, mají odolnost proti prachu a vodě. Jsou prostě certifikovány pro průmyslové využití. To, co je důležité jakoby zmínit z mého pohledu, je, že všechny tyto switche, které vidíme na tom obrázku, mají jednotný operační systém, který se samozřejmě vyvíjí, nicméně je jeden. Je možné ovládat tyto switche jak příkazové řádky, tak nějaké webové konzole, ale samozřejmě ta doporučená varianta je přes ten administrační tool OmniVista, která jednoduše, řekněme, uživatelsky přívětivě dokáže nastavovat různé funkcionality, kterých se zmíním možná za chviličku. Samozřejmě naše konkurence, tak jako ve všech datových prvcích, je tady veliká. Zmínil bych tady asi Extreme, HP ProCard, Arubu dnešní, zmínil bych tady Cisco a Juniper, což jsou asi, řekněme, přímí konkurenti. Naše výhoda proti konkurenci je rozhodně v tom, že máme stejnou technologickou funkcionalitu za nižší cenu. Můžeme samozřejmě potom asi diskutovat o tom, protože nejde to říct en bloc, tak jak jsem vyjmenoval některé konkurenty, tak ne se všimi jsme, řekněme, na tom stejně dobře. Někteří ty cenové hladiny mají nastavený hodně výš, někteří zase jsou téměř srovnatelní. Já ani nejsem pre-sales člověk, nejsem schopen vám tady asi definovat a vyprávět o tom, kolik AK switch má portů, jaký SFP konektory, jaký uplinky a jakou páteřní rychlostí je možné switche propojovat, stackovat. Nicméně na to máme kolegy, kteří by potom, a s tím počítám v druhé vlně, mohli, pokud budete mít zájem, tu víc technickou prezentaci, která by vám odřejmila ty výhody, hlavně po té technické stránce, potom v druhém kolu prezentovat. Tak, vedle standardních LAN switchů existuje i kompletní portfolio Wireless LAN. My máme v produktových řadách v podstatě dvě takové velké řady. Protože Alcatel ještě asi
roky zpátky, než řekněme došlo k odkoupení HP Aruby, měl ve svém portfoliu Arubu, Aruba byla náš OEM partner, my jsme měli integrované a stále máme jejich portfolio přebrandované v našich řadách, ale z mýho pohledu nedává velký smysl dělat, řekněme, obchodní podporu Arubě. Nicméně naše, řekněme, unikátní wireless portfolio, kterému obchodní značka je Stellar, jako v podstatě, řekněme, konkuruje, co se týče technologických vlastností například těmto řadám. Máme tady vlastně to, co vidíte, Wi-Fi 5 a dneska i Wi-Fi 6 řešení komplexní ucelené wireless rady, access pointů. To, co například od Aruby máme jinak, je, my máme produkty, které nepotřebují nad sebou mít kontroler. Kontrolérem je tady v té případě sítě z access pointů, access point s nejnižší adresou, MAC adresou. Pokud ten access point vypadne, přebírá tu jeho kontroler funkci access point s tou další vyšší, nejbližší MAC adresou. Asi tady vidíte i na obrázku, že ty access pointy jsou jak pro vnitřní, tak vnější použití, ať už jsou integrované antény, nebo jsou externí antény, tam si myslím, že je to srovnatelný. Co se týče access pointů Wi-Fi 6, což je vlastně ten nejnovější AX standard Wi-Fi technologie, tak tam máme zatím jako jediný výrobce v tomhle v šestkovém provedení Wi-Fi jak interní, tak externí access pointy, což je zatím, řekněme, v tomhletom světě unikátní. Otázka samozřejmě je, jak to bude za půl roku nebo za rok. Myslím si, že tím způsobem nebo tímhle tím směrem půjdou i ostatní výrobci. Takže to je možná tak ve stručnosti, co se týče... produktových řad LAN a wireless LAN všechno. Já bych se možná teď trošku dotknul ještě možná víc. Zapomněl jsem ještě jednu věc. To, co vidíte tady, je networking portfolio IPD dneska Nokia. My na základě smlouvy s Nokia, protože jsme vyrůstali jako jedna organizace, máme přístup i ke kompletnímu portfoliu Nokia, což jsou routery od těch nejmenších až po ty největší, řekněme, operátorské routery, tak jsme schopni nabízet přes naše partnery. Ty routery, řekněme, které využívají technologie IPM, PLS a slouží i k vybudování podnikových nebo velkých podnikových sítí, jsou samozřejmě dostupné. Ty operátorské, tam už potom samozřejmě Nokia asi přistupuje k zákazníkovi individuálně a v některých případech samozřejmě operátor napřímo, takže tam už, jako řekněme, ten náš píseček není. Nicméně routery, IPLMPL z řešení, passive optik a tak dále, je možný vlastně brát z portfolia Nokia. Co je důležité zmínit, je, že Nokia má taky svůj administrační tool, který se dřív jmenoval SAM, dneska je to Network Services Platform. A protože jsme vlastně vyrůstali z jedné datové základny, tak velká výhoda tohohle našeho řešení je, že to NSP od Nokia dokáže manažovat i, řekněme, ty řady switchů, které patří do té enterprise části, o kterých jsem se zmínil v předchozím slajdu. A tudíž můžeme budovat, řekněme, větší podnikové sítě, všech těch velikých, pod jedným managementem a právě NSP, což si myslím, že je poměrně unikátní. Tak, co se týče features, který si myslím, že nás odlišují víc než ta cena od konkurence, je první, kterou bych chtěl zmínit, je Intelligent Fabric.
co vlastně znamená Intelligent Fabric v našem podání, je zjednodušeně řešeno, vy jako administrátoři nebo zákazník jako administrátor se nemusí příliš starat o připojení a vytvoření topologie té sítě a nastavení. Jakmile připojí switche v té topologii, kterou si zvolil, tak dojde k automatickému rozpoznání nastavení těch steků, nastavení propojení těch jednotlivých switchů. A tato konfigurace, tahle ta procedura umožňuje vlastně automatickou konfiguraci. A z našeho, řekněme, pohledu je to velmi výrazná až 70% úspora času administrátora při nastavování a topologie a kooperace v rámci té sítě. Druhou featureou, která je třeba zmínit, Unified Access z pohledu usera. To naše řešení je schopno v podstatě rozpoznat uživatele, který se připojuje ať už do té lanové anebo bezdrátové sítě, řekněme na základě jeho vstupních údajů, a dokáže mu přidělit automaticky zdroje. To znamená, dokáže mu nastavit VLANy, dokáže mu nastavit QoSy, dokáže mu nastavit access list, a tohle to platí v podstatě pro obě dvě ty řešení bez ohledu na jaký port, jakého switche, případně k jakému access pointu se uživatel přihlásí. Což je zase, řekněme, možná velká výhoda oproti konkurenci. Další zajímavou featureou, kterou máme, je Smart Analytics. Nad, řekněme, některými řadami našich switchů bdí procesor, který umožňuje rozpoznat, jaká aplikace na jakém portu běží, jaký uživatel je připojen, a právě tím, že rozpozná aplikaci, dokáže zase manažovat, připojit, odpojit, limitovat podle toho, jak se administrátor rozhodne, aplikace různého typu. Určitě vlastně znáte, že všechny aplikace mají nějaké paterny, nějaké otisky, což jsou veřejné, nebo což jsou komerční databáze, ale jsou přístupné. A ten náš switch na úrovně portu je schopen rozpoznat aplikaci a podle administrátorova, řekněme, doporučení přiřadit té aplikaci například šířku pásma nebo kvosy, tak aby neblokovala další podnikové operace a aplikace, které mají buď přednost, anebo dokáže upřednostnit ty podnikové aplikace. IoT containment je další věc, o které bych se tady rád zmínil. Souvisí to s tím, že většina, teď si nejsem jistý, jestli všichni, ale výrobců různých hardwareových řešení, což jsou třeba kamery, což můžou být senzory, což můžou být jakýkoliv dneska řešení, které patří do IoT a jsou připojovány k datové síti, má nějaký svůj zase jakoby souhrn vlastností, který je někde uložen v databázi. To znamená, já jsem schopen poznat na základě toho, že to zařízení, například ta kamera připojí do libovolného portu v naší síti, že se jedná právě o kameru, tudíž já jsem jí schopen jako admin v nějakém profilu nastavit, jaký má mít kvosy, do jaký patří VLANy, jaký má prioritizaci paketu, tak aby to zařízení vlastně automaticky dostalo ty zdroje a ty prostředky, které potřebuje k tomu, aby administrátor dokázal to zařízení správně využít. Tak, to, co jsem tady teď říkal, je zastřešeno a v podstatě řeší se na úrovni toho administračního toolu, což je Omnivista. Omnivista může být ve dvou instancích. Ta první je on-premise, kdy vy máte jako admin vlastně všechno pod kontrolou a v lokální síti. A ta druhá varianta, že může být v cloudu,
My tomu říkáme u nás Omnivista Cyrus, která vlastně zastřešuje a supportuje všechny ty management tooly z prostředí cloudu. Samozřejmě obě dvě varianty mají nějaké své výhody. On-premise máte všechno ve svých rukou, bezpečnost a tak dál. Cloud je zase dobrý, protože vlastně můžete vzdáleně manažovat sítě vašich zákazníků. To, co u nás je, že máme tu Omnivistu dostupnou vlastně v nějakém základním módu, téměř zadarmo, což když říkám zadarmo, myslím tím třeba 7 euro, což stojí jednorázový poplatek, v rámci kterého vy můžete Omnivistu používat pro až 10 access pointů, 10 switchů, 10 Alcatel switchů, 10 switchů třetí strany, to znamená jakýkoliv libovolný switch třetí strany. A v rámci toho má přístup 10 uživatelských účtů. Tohle to všechno je v podstatě možný, tak jak tady vidíte, nějak jednoduše řekněme nasadit do prostředí sítě toho zákazníka a pro malý zákazník je to relativně řekněme jednoduchý a levný nástroj toho, jak administrovat síť. Samozřejmě potom existují další nadstavby. Tohle je vlastně slide, který hovoří o tom, že my máme v rámci toho našeho bezdrátového portfolia ještě aplikace, které dokáží trackovat uživatele v rámci například budovy. Typické nasazení jsou nemocnice, letiště, rozlehlé nákupní centra, kdy vy jako uživatel máte na svém mobilním telefonu nainstalovanou jako aplikaci, která se dokáže jednak připojovat k Wi-Fi síti, ale ten Wi-Fi access point má na sobě ještě Bluetooth zařízení, který umožní, řekněme, zpřesňovat polohu toho uživatele a vy na tom svém mobilním zařízení můžete mít mapy, může vás to navigovat tam, kam vlastně potřebujete se dostat a urychlovat ten proces. Řekněme například dostaní se na tu schůzku k lékaři včas. Samozřejmě je možný potom dát jakýsi Bluetooth beacony na nějaké zařízení, typicky to můžou být nějaký dražší přístroje například v nemocnicích, kdy vy máte jednoduchý přehled o tom, kde například nějaké mobilní zařízení v rámci nemocnice se nachází a nemusíte složitě dohledávat. Tak to je možná tak jako z hlediska našeho produktového portfolia, říkám se zaměřením na ty datové záležitosti, všechno. To, co jako poslední slide bych tady chtěl ještě zmínit, že máme několik úroveň, řekněme, partnerství a je tady nějaký takový přehled jednak těch technologických partnerů, s kterými spolupracujeme z hlediska rozšiřování funkcionalit našich systémů a otevření se s tomu standardizovanému světu, ale jednak jsou to samozřejmě i velcí partneři, integrátoři, i value added distributoři, kteří s námi spolupracují. Tak já myslím, že jsem přesně přistál 10:45 a teď jsme si říkali, že bychom měli mít asi 15 minut času na Q&A session, to znamená otázky, odpovědi. Takže já jsem připraven, jestli Lenko máte možnost uvolnit případně dotazy nebo... Děkuji panu Kapišovi za prezentaci. Já jsem psal, pokud jsou dotazy, můžete dávat, psát buď přímo do chatu a doufám, že konce zapneme mikrofony všem. Lenko, pokud se slyšíme, můžeš zapnout mikrofony všem účastníkům. Tak já tady žádný. Zatím ne, tak pokud máte nějaký dotaz, tak ho zatím napište do chatu, aby jsme nezdržovali ostatní. Možná než se objeví dotazy, což teda doufám, tak bych možná ještě chtěl říct nějaký svůj názor.
My jsme měli v podstatě s kolegama z ASBISu připravenou tuto úvodní prezentaci pro, řekněme, širší veřejnost a druhý krok mělo být jakýsi řekněme, roadshow osobních setkání s vámi jako potenciálními partnery, kteří by měli o naši technologii zájem a chtěli by se dozvědět víc. Dnešní koronavirové době si nejsem úplně jistý, jak tuhle tu druhou část a pro mě daleko důležitější zorganizovat. Protože vím, že my jako výrobce, řekněme, a hlavně v tom datovém světě nejsme úplně etablovaní a známí, nicméně si myslím a myslím si, že si nevymýšlím, jsme schopni přinést určitou jak technologickou přidanou hodnotu, tak rozhodně jsme schopni přinést jako finanční přidanou hodnotu ve formě marže pro vás jako pro partnery. Určitě jsem si jistý, že naše řešení můžou být jednak ekvivalentem nebo alternativou pro řešení datových sítí na straně vašich zákazníků, kdy požadují například jednu technologii minimálně jako nabídku porovnání a možná, že byste, nebo s mým cílem je samozřejmě, aby jsme některé tyhle ty nabídky společně dali dohromady, aby i vy jste viděli, že jsme konkurenceschopní jak technologicky, tak finančně a dokážeme vytvořit prostor pro vaši marži, což je v podstatě ten smysl toho celého příběhu, proč všichni ten náš biznis děláme. Tak, jestli se slyšíme. Zatím jsem žádný dotaz nezaznamenal, jestli doufám, vidím všechno. Dotaz zatím žádný není, bohužel ty mikrofony se nepovede teď narychlo zapnout. Aha. Takže dotazy prosím písemně, pokud nějaké máte, jinak prezentace je ke stažení tady na aplikaci, takže můžete si prezentaci stáhnout. Pro mě bylo osobně jakoby důležitý, pokud vy zjistíte nějakou potenciální výhodu, nebo se budete chtít dozvědět víc, abyste se obrátili buď to přímo na mě, a nebo lépe na kolegy, na vaše obchodní zástupce z ASBISu. A my bychom potom společně vymysleli, jakým způsobem bychom udělali tu, řekněme, v úzovkách osobní návštěvu. Já zatím nemám ani žádný problém, protože nejsem v karanténě, dělat i osobní návštěvy. A nevím, jak dlouho nám to bude dovoleno, ale určitě jsme schopni najít alternativu i přes nějaké prostředky tohoto z toho typu, nebo jiný, který umožní, řekněme, udělat takovou tu one-to-one prezentaci a možná v této chvíli by bylo asi lepší možná pokročit o krok dál blíž k té technologii, kterou bych byl schopen zorganizovat, nebo bych ve spolupráci s kolegy z ASBISu byl schopen zorganizovat. A možná ještě v této chvíli bych chtěl říct, že smlouva s ASBISem byla podepsána. Alcatel nemá úplně, řekněme, ambice mít široký portfolio partnerů. Já jsem v Alcatelu 13 let a za tu dobu je to první nový přímý partner, který byl, řekněme, přizván do té rodiny Alcatelu, protože máme v zásadě pokrytý ten svět té hlasové komunikace, ale chybí nám ty partneři právě v těch datech. A ASBIS se ukázal jako potenciálně, řekněme, dobrý partner s otevřenou a širokou bází indirect partnerů, kteří mají své zákazníky, mají své projekty. A to, co jsem chtěl říct, že už v této chvíli ASBIS je oprávněn u nás nakupovat za podmínek, které jsou, řekněme, v té smlouvě, což v překladu znamená, pokud budete mít projekt, který vidíte, že
na technologii, která vám byla doporučena nebo kterou znáte, nevychází úplně dobře ekonomicky nebo technologicky, tak rozhodně máte možnost se obrátit na kolegy z Azbizu. My jsme schopni pomoct přinést nějakou pre-sales podporu z naší strany pro první projekty, kdy chápu, že v této chvíli nemáte a nemůžete mít dostatek zkušeností k tomu, aby ten projekt mohl být, řekněme, designován a naceněn, ale o toho jsme tady společně s Azbisem my, tak se obraťte na kolegy a rozhodně mým cílem je v této první fázi vám pomoct, přinést, řekněme, navrhnout, nacenit, nadizajnovat ten projekt tak, abyste ho byli schopni pro ty svý zákazníky přeložit minimálně jako alternativu k porovnání. Ano, ano, děkuji. Já jsem do chatu napsal obecnou adresu, na kterou můžete kontaktovat vlastně celý náš tým vad@azbis.cz. Jinak samozřejmě můžete kontaktovat nás prostřednictvím svého obchodního kontaktu v Azbisu, anebo se obrátit přímo na produktového manažera, kterým je Igor Lamoš, který má na starosti všechny síťové produkty, všechny značky síť networking, které máme v distribuci. Takže můžete využít více kontaktů, pokud budete třeba nějaké další informace nebo mít zákazníka, kde jsme měli prezentovat třeba řešení nebo bavit se s ním o nějakém konkrétním řešení. Do chatu žádný dotaz nepřibyl, takže asi vás nebudeme už dále zdržovat. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz v budoucnu, tak se na nás kdykoliv můžete obrátit. A já bych chtěl poděkovat panu Kapešovi za jeho prezentaci a doufám, že byla přínosná pro všechny účastníky. Takže děkuji. Tak díky, přeju hezký den. Děkuji taky, pěkný den. Naschledanou. Naschledanou.